Dneska jsme trošičku zaspali. Místo vše jsme vstávali v 7. Ještě jsme si zajeli. Ale stihli jsme to. Stihli jsme to, máme 15 minut do prvního tréninku. A jsme v Dalečíně. A je tu krásně. Nebrej zase, to byla jenom kvalifikace, trénink vlastně. Nebrej. Skoro. A máme tu první klíště. Trošku jsem se nasal. Jirka se bojí. Jirka se bojí, že bude mít borelióz. Tož jako to je. A nebo encefalitídu. Hej, nese. A nebo bradokulitídu. Bradokulitídu už začíná. Jura jede. Ta-ta-ra. A tady už se to chystá. Kvalifikace je za náma. Dojeli jsme nějak 6.7. A za chvilku začne první závod. Nové brýle, hned co s nima problémy. Čau. Neukecala jsem já, jdem na Burger Fest. Tohle už prostě dojedem. Ještě 20 minut a jedeme domů. Jedeme odpočívat. Ej, ale to by to zapínám dělá poslední dobu celkem problém. Čo mám břicho? Tak, a jde se na druhé kolo. Už jedem domů. Jirka to má i Pája končí. Oh yeah. Pro tento si přijedeme příště. Těsně před ní. Jde asi před prvním. Jsi první v depu. Blbé kameny. A to je tak, když máš doma blástry a nedáš si na motor. Já mám doma americkou pásku, kdyby jsi řekl, zastavíš, motáka a jedeš dál. Nevadí, s tím jenem Burger Fest. Hej, tam nic nebude, to je tak vilé, to je všecko, že? Nefňukej. Přesně.
trochu bebírá hnedka. Nevňukej si první v cíli. Vidíš to ale? Jdu vrátit krabku, tady ta tisícovka v záloze, co tam byla, je moje. Naše, a než naše přijdu, ať je to tu uklizeno. A celou cestu ze závodu jsme se těšili, až si koupíme paštiky. Že Jirka nám udělal chutě. Jo, no, to vymyslel. A pořádně se nabaštíme.